Když před několika lety přecházeli architekti a projektanti od rýsovacího prkna ke CADům, tak se jednalo zejména o změnu formální, o změnu kultury projektování. S příchodem BIMu dochází ke změně myšlení, a to nejen u projektantů, ale v celém stavebním průmyslu. Ta změna je trochu komplexnější, je komplikovanější, na druhou stranu je ale mnohem přínosnější, a to mě baví.